Vítám vás u dalšího dílu svazového podcastu. Dneska si čas na podcast našla naše svazová atletická lékařka Kája Velbová. Ahoj. Ahoj. Tak Kájo, kolik práce ti my atleti zabíráme? No dost. Dost? Je s náma hodně práce? Je s váma docela dost práce a samozřejmě tím, že už vás většinu znám docela dlouho, tak, tak se to docela nabaluje, ale dá se to přežít ještě. Dá se to, uhum. je atletika ještě takové v pohodě prostředí, jo? Hele, každý to prostředí je specifický. Já jsem teď měla možnost nakouknout i, i do tenisu, a um, nebo tak jako občas se myhne i někdo z nějakých jiných sportů a tak každý to prostředí je specifický, jako úplně vlastně jiný. A když ještě jako teďka odbočíme trošku od toho té specifikace té atletiky, tak je teďka zima vlastně, hodně se ještě trénuje furt venku, než se přijde do té haly. Existují nějaká zranění, která jsou právě specifická svou jako dobou v roce, že právě když přijde zima, tak víc nám to podkluzuje a tak? Určitě. Vlastně nejvíc jsem si toho všimla před dvěma lety nebo před rokem a půl, i když vlastně ta jarní příprava byla v rámci pandémie covidu a spousta lidí nemohlo trénovat na stadionech a nabíhaly ty objemy a všechno tak různě po lesích a po cestách. Tak třeba těch zvrtnutých kotníků a tady takových zánětů šlach kolem kotníků bylo jako víc než obvykle, takže určitě, ale myslím si, že to je hlavně způsobený prostě tou lokalitou toho tréninkového kempu a těma podmínkama tam. Takže teďka podzim a zima je trošku právě na tyhle ty záněty a tohle třeba přetížení možná. Určitě, určitě. Ono obecně jako ten podzim a taky to přechodový období, ten pohybový aparát víc trpí, vlastně nemá většinou rád taky to vlhký prostředí. A většinou tam někdo, třeba kdo má i tendence k takovým těm jako revmatismům, tak může mít větší třeba obtíže. A, no, takže určitě jo. A uh, slyšel jsem někde, že vlastně i každý rok má nějaké svoje specifické zranění, je to jenom nějaká pověra, nebo je to možný, že třeba tenhle rok je to, jsou to víc achilovky a tenhle rok zase víc kolena třeba. Uh, Letos si myslím, že byl taky rok křížáků, uh, předních zkřížených vazů, protože jak lidi neležovali, tak spousta z těch liží, což je teda i můj vlastní případ, ale Uh, bylo toho letos teda hodně a myslím si, že zase to je daný nějakým jako výpadkem v tom tréninku a potom jakoby dohánění a obzvlášť teda u mladších atletů, atletek, který nemají ještě třeba tak vyvinutou tu svalovou tkáň a není všechny, jsou všechny ty pohybové vzorce tak jakoby koordinovaný, tak uh, tam vlastně to bylo, jako to bych řekla, že bylo letos jako jedno z nejčastějších zranění. Na rovinu doufám, že teda to koncem roku skončí a uh, přesuneme se k nějakým trošku uh, méně vážným poraněním. Tohle je asi docela vážný zranění, který se dlouho, dlouho léčí. Tak. Dlouho se léčí a prostě pokud ten člověk chce dál vrcholově sportovat, tak uh, se nevyhne nějakým jako, operačnímu řešení. No když se vlastně podíváme na ten vrcholový sport, tak ono i to lékařské jako zabezpečení nebo celkově potom ta péče lékařská je asi trošku specifická, vzhledem k tomu, že třeba se potřebujeme rychleji vrátit než normální člověk, který by tu rekonvalescenci měl asi, asi delší. Jak moc specifický to vlastně ten, to lékařství pro sport je? Je to jako hodně specifický. Já vlastně, dokud jsem nepřipravovala teď přednášku přesně na tohle téma, na kongres výchovního lékařství, který byl zhruba před měsícem v Brně, tak až vlastně, když jsem to tak nějak dávala dohromady, tak jsem si říkala... Tyjo, to je ale opravdu jako jiná medicína. Jo? A jeden pól je samozřejmě to zabezpečení na těch akcích, mm -hmm. kde prostě od uh, skoro jako řešení zabouchnutých karet a zapomenutých akreditací <laughs> a na dopingu řeší člověk až po nějaký úrazy, je tam tak jako opravdu spíš pro ten tým, a aby jako. Jsou drobnosti, že jo. Ale samozřejmě, když se na to ten sportovec připravuje dva roky, tak nechce být vyrušený i třeba pochýřem na noze. Mm -hmm. A na druhou stranu samozřejmě je pak ještě ten tlak na to, že uh, bolí mě to týden a včera bylo pozdě. Mm -hmm. uh, potřebuji se rychle vrátit, za týden odjíždíme na soustředění. Uh, potřebujeme dodělat tenhle objem nebo potřebujeme se už přesunout, za 14 dní mám závod a za do měsíce potřebuju splnit limit na tohle. Takže je to jako hodně specifický a myslím si, že od toho se, že jsem jako hodně se snažím přizpůsobit nebo vždycky domluvit i s tím atletem, pacientem, sportovcem, aby aspoň něco mohl dělat. Jo? Že málo kdy se stane, že opravdu mu jako naordinuje úplný klid. To už jsou opravdu jako v nějaký větší zranění věc, třeba ten křížák. Mm -hmm. A, Ale jinak se fakt snažíme, a myslím si, že i dneska hodně ta medicína se posunula, třeba v těch léčbě různých zánětů šlách a i svalových zranění, k tomu, že ten že vlastně ten postup té terapie je velmi proaktivní, že fakt necháváme akorát maximálně den, dva klidu. Zase podle, jako bych nedostala závažnosti. vynadáno, že tady, když bude utržený sval, ale prostě podle závažnosti je na to nějaký grading, podle kterého se potom nějak orientujeme. Ale jako to si myslím, že je prostě alfa omega sportovní medicíny, dovolím si to tak nazvat, aby prostě se ten člověk mohl co nejvíc vrátit do plného tréninku. S kým je? Větší problém často se závodníky nebo s trenéry? S trenéry jednoznačně, Jasně. jako jsem. <laughs> <laughs> Takže trenér pak volá i na telefonu a já potřeboval aby Pepa už. No, jako mě právě za, většinou za šokuje, že ten trenér vlastně vůbec jako nevolá, že když už tak hmm. spíš je třeba naháním jako já, a, a což vlastně, když si ve muže průměrně třeba vidím, dejme tomu, 20 lidí denně, ne všichni z toho jsou vrcholoví sportovci, ale tak dejme, když se třeba povede, myslím si, že to bude takový klasický týden první v lednu, jak se všichni vrátí z těch soustředění, tak to klidně třeba je 10-15 atletů za týden. A jako ono obvolávat všechny ty trenéry, Jasně. je to. Ani se třeba ne, málo kdy se i stane, že by ten trenér s tím svěřencem přišel. To občas, někteří jako mladší, ale ta starší generace jako vůbec a um, je to, jako, hmm. je to složitý. A to setkává... si myslím, že je nejtěžší medicínská otázka. Setkáváš se teda spíš uh, s tím názorem, že ten trenér řekne a ah, to nic není, uh, pojď normálně trénovat nebo naopak, tak nechám to na doktorce a dáme tomu volno. Jsou v tom rozumí. Asi je to taky případ od případu. Je to případ od případu. Ale... Jsou takový ty generace těch, těch trenérů, který třeba to potřebují nechat skonzultovat ještě s dalšíma třema doktorama, což jako neříkám, že je špatně medicínsky. Dělá se to standardně jako second opinion nebo druhý čtení třeba nějakého jako radiologického vyšetření. Ale samozřejmě pro toho sportovce, pro toho pacienta je to jako šílený, protože co doktor, to je jako názor. A teď, když dostane tři během týdne, tak si myslím, že to jako. A do toho ten stres, že třeba potřebuje splnit limit, že to není úplně jako dobrý. No. Myslím si, že jako každý ten trenér s tím závodníkem by si měli domluvit, komu prostě důvěřujou, s kým chtějí spolupracovat a kdo má tu péči tak nějak zastřešovat a výjít. Protože jak se to jako roztříští, tak. Mnoho psů, zajícova smrtistá prostě. No. Mm -hmm. Ty vlastně cestuješ do, hodně po světě, uh, byla jsi na nějakých konferencích a tohle třeba i na ty závody právě, takže dokážeš asi porovnat uh, lékařské zabezpečení u nás a ve světě, jaký je ten uh, poměr, a tím nemyslím jako kapacitu, třeba jako seš ty, nebo pan doktor, kolář, jo, pan profesor, tak to asi máme určitě jako dobrý, ale třeba právě co se týče toho vybavení? Uh, já si myslím, že jsme na tom velmi dobře, že náš problém je právě ta jakoby dezorganizace toho systému, jo, mm -hmm. A vlastně možná uh, opravdu to jako by ta nespolupráce a nějaká jako ne nekoordinovanost. Uh, to si myslím, že je vlastně největší problém, protože medicínsky my jsme na tom, to zabezpečení toho sportu je na tom jako mnohdy významně lepší než někteří, jako některý jiný velký federace. A teď mám třeba například na mysli britskou atletiku, kde jsme byli v květnu několik dnů v jejich British Institute of Sport. A vlastně uh, jsem byla překvapená až jak uh, předpotopní to jako vybavení a ten standard prostě jako byl, jo, ten bazál. Mm -hmm. A oni to teda řešili samozřejmě, protože... Jako tam, kdyby se ti něco stalo a byl by si normální pacient, tak by si se na rezonanci dostal za 6 měsíců. Jo? Mm -hmm. a, a ty pojišťovny to tam hodně hlídají, aby nedocházelo k takové manipulaci s těma termínama. Takže prostě reprezentanti mají všichni privátní pojištění, a řeší se to prostě přes privátní kliniky. A, což určitě je varianta, dává to smysl samozřejmě pak to vyšetření může prostě proběhnout do pár dnů do týdne kompletně. Ale prostě, a, a i ten vedoucí, oni mají vyloženě, a to není doktor, to je spíš takový manažer, který vlastně to jakoby organizuje tu péči, opravdu, kdo se o koho stará, mají to prostě jednoznačně udělanou tu hierarchii, mají udělaný jakoby tým té tý odbornosti, dokonce, a to je jako na, možná na zamyšlení, že třeba ten medical staff nebo i ten doprovodný stav, Prochází i nějakým jakoby psychologickým výcvikem na tu danou akci. Jo? Takže třeba když se chystají na Olympiádu, což samozřejmě je jednoznačně nejdůležitější akce nebo mistrovství světa, tak tam dochází prostě k tomu, aby třeba ten tým byl připravený na nějaký stresový situace, které tam prostě můžou nastat. A jako to si myslím, že u nás prostě jednoznačně chybí takovej ten management a ta organizace systémová a tím. Pak dochází prostě k těm chybám nebo uh, nějakým neoptimálním jako výsledkům, protože uh, to řeší deset lidí, řeší jednu achilovku a vstupuje do toho prostě, um, rezort s vás. Teď ten uh, prostě atlet má třeba rodiče, který má někde nějakého známého, trenér a je tam prostě těch vstupů strašně moc a ne není to totálně uříditelný. Uh, ty už si tady teďka trošku na to, to naznačila, ale třeba na té akci, on si hmm. asi málo kdo uh, kdo tam vlastně nebyl nebo ne, nemá s tím zkušenost, umí představit, co to vlastně obnáší. Do? Když si člověk řekne lékař na, na sportovní akci, tak si řekne, jo, tak tam. Dovolená. Uh, no, tam za, nějaký nějakou nápas a dobře, když se tam jednomu atletovi teda něco stane, tak se o ní postará, ale ono to není moc dovolená, asi, jak já ji znám ze zkušenosti. Uh, ne, jako není to dovolená, jsou samozřejmě akce, které jsou jako jednodušší a jsou akce, které jsou náročnější a třeba jsou náročnější, že se to tak prostě jako vyvine. Vždycky záleží Myslím si, že je fakt jako důležitý, aby ten realizační tým prostě tu akce plánoval dopředu, jo. Mm -hmm. Čím víc toho mám za sebou a teď jsme opravdu dávali takový ty vzdálenější destinace, ať už to bylo Tokio, Doha, prostě je to myslost si se ta v tom Pekingu, tak je prostě opravdu potřeba se na to jako chystat a přemýšlet jako dopředu, ať už to je jenom jako jetlag a, a nebo nějaký prostě infekce během té cesty a nemluvím o covidu, prostě klasické respirační infekce. V rámci klimatizace v letadle, letištní letiště. A tak, tak to je tohle. A pak samozřejmě, um, jako na rovinu, medicínsky vy určitě něco tam jako můžete zachránit, ale když bude stejně velký průšvih, tak, um, tak to už prostě na tom místě jakoby ne, nezachráníte. Jo. Třeba nějaké svalové zranění nebo nějaké těžší distorze. Tam pak zase hrozně záleží že na disciplíně když je to jeden běh, tak se dá lecos vymyslet a když je to desetiboj, že jo, tak, no, tak to prostě je taky jiný. Takže je to hodně o té znalosti toho prostředí, jsou samozřejmě nepřenositelné zkušenosti a vždycky si myslím, že je fakt důležitý, aby ten člověk jako věděl, s kým tam jede. Mm -hmm. I s těma trenérama, protože většinou jako nemocný nejsou nejenom atleti, ale prostě i ten realizační tým, takže Uh, to je důležitý a pak samozřejmě um, prostě ty podmínky, které tam jsou, no třeba maraton a chůze v Doha, to jako byl jeden z mých nejotřesnějších zážitků. Mm -hmm. Tam to velký vedro. Takže pravdu... tam bylo dost práce. <těk> <těk> no ty musíš být v tomhle ohledu asi i docela... Jako... Trošku psycholožka, protože jednat potom s Atletem, který vlastně jako něco se mu stalo, mohlo mu to ukončit tu soutěž, a ty jsi asi ten první, která mu má jako dát tu odpověď uh, na to, že, hele, už to asi. V tomhle mám asi trošku jednodušší uh, úlohu, protože většina těch lidí ke mně chodí v průběhu roku, mm -hmm. takže je trošku znám a asi možná trošku vím, třeba jak na ně. Uh, Myslím si, že když by tam byl lékař, který toho člověka vidí poprvé nebo viděl ho poprvé na letišti mm -hmm. a za dva dny se mu na závodech něco stane, že to jako není komfortní situace ani pro jednoho z nich, takže v tomhle si myslím, že je jednoznačně důležitější, nebo je hrozně důležitý, aby prostě ten doktor už měl s tím sportovcem nějakou navázanou jako spolupráci, důvěru, trošičku se znali jestli prostě je to potřeba brát víc vážně, nebo někdo to v tu chvíli potřebuje trošku jako odlehčit, zapomenout. Jo? Takže asi to řeším hrozně individuálně. No. Tak mm -hmm. jak? Když se posuneme teda tady od těchto jako témat k tomu, aby jsme samozřejmě přispěli něčím těm atletům, <laughs> kteří si to poslechnou, tak nějaká prevence zranění a těchto z těch věcí. Co ty bys doporučila, co, co atleti jako by třeba dělají někteří, co nedělají? A... No, tak to je <laughs> složitá otázka. Složitá otázka mnoho, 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 jako odvětví. Já bych to z začátku asi schrnula tak, že si myslím, že se hrozně zaobíráme jako detailama, ale občas zapomínáme na úplný bazál. Jo? A to jednak se třeba už jenom když vemu jako suplementaci okrajově, že prostě spousta lidí má jako velký chyby v základním jídelníčku a tou suplementací to prostě nikdy nedoženeš. Takže to je třeba jedna věc. A pak si myslím, pak další věc je prostě samozřejmě o nějaký takový jako znalosti toho svého pohybového aparátu a prostě kontinuální práci na, té prostě prevenci a nějakých kompenzačních věcech. zase dneska se to strašně jako posunulo. víme, známe kompletní jako protokoly na, nějak, na prevence třeba svalových zranění hamstringů, na všechny ty tendinopaty, ať už to jsou třeba ty achilovky, jsou na to vyloženě jako tu na materiálu, dá se to najít na YouTube, nemusí prostě člověk furt chodit za fyzioterapeutem, spousta těch věcí můžou cvičit mm -hmm. jako sami. Uh, ale je potřeba asi si uvědomit, že ten profesionální sport nezačíná na tréninku a nekončí s posledním úsekem na tréninku, ale je to prostě i o nějaký jako kontinuální práci. Já jim to vždycky říkám, že to je prostě, kdyby šla na atestaci a prostě se na to nepřipravovala i z těch otázek, který třeba denně nedělám a pak byla překvapená, že mě vyhodějí. Yes. Takže je to o nějaký i životosprávě celkové přístupu? Tak k tomu nějaká tělu. Prostě regenerace, jasně, tak všichni všichni si občas potře, potřebujete dát mekáče a, <laughs> a oslavit skvělý výsledek, ale prostě jako ta kontinuální péče tam prostě musí být a musí člověk znát i jako to prostředí. Jo. Hmm. Dám třeba jeden příklad teď mimo, mimo teda atletiku, ale vlastně testovali jsme házenkářky reprem. A když mi přišly jejich krevní odběry, tak jsem si myslela, že udělali v laboratoři chybu, protože tam to byly vlastně totálně identický jako špatné odběry třeba hladiny železa, D, -čka, ale vlastně měli to, mělo to celý ten tým, jo? Mm -hmm. tak to už je něco šp, jako divného, ne? No, to je nějaký asi zaběhlej jako tak, špatný stereotyp. Tak, hmm. tak. Dobře, ty jo, tak uh, nějaká taková prevence, já si myslím, že ty uh, videa se když tak pobavíme a zkusíme to třeba hodit lidem do popisku, ať si to teda můžou podívat, ať k tomu mají ten jednodušší, jednodušší přístup. Uh, ty sama tady v Praze provozuješ uh, Body Solution Clinic, vlastní kliniku, ano. kde je to lékařské zabezpečení, kam my atleti máme ten přednostní přístup, což je super, že? protože já třeba můžu říct: Já jsem <laughs> měl problém s kolenem a zavolal jsem uh, tobě vlastně ráno a večer už jsem uh, mohl uh, na vyšetření, což tato, ta hnedka rychlá uh, prevence. Minimálně pro můj hlavu teda hodně pomohla, hmm. že se to hnedka řešilo. Ale uh, co vlastně v Body Solution? Teda všechno uh, je k dispozici? Tam je třeba i běhátko a takové. Máme, máme vlastně i teď kompletně vybavenou zátěžovou laboratoř, kde máme běhátko, je tam i kolo, je tam vlastně kompletní jako spiroergometrie, takže se, takže se dá udělat vlastně i zátěžové vyšetření a nejenom na to razítko, jako taková uhum. sportovní prohlídka, ale vlastně i třeba do když když ten sportovec třeba, ať už to je po covidu nebo po jakýkoliv respirační infekci, nemůže se třeba úplně vrátit zpátky do toho tréninkového tempa, nebo naopak má pocit, že je prostě zadřený nebo cokoliv se děje, tak aby se tyhle ty pocity prostě dali objektivizovat, což lze. A já v tomhle hodně spolupracuju i s panem doktorem Dostalem, který vlastně i se snažíme některé ty věci ty protokoly tak nějak jakoby zunifikovat, aby když prostě ten člověk se objeví tady nebo někde nebo u něj, tak aby prostě se v tom dalo číst a dávalo to jako smysl. Um, protože je pravda, teď samozřejmě střílím do vlastních řád, že některé ty uh, zprávy z těch vyšetření, obzvlášť z těch zátěžových laboratoří, to je jako katastrofa. No jasně, no. To ještě umět číst v tom a vyznat se v tom, co to teda znamená, je no, teda... No ono to většinou právě neznamená vůbec nic, kromě toho razítka. <laughs> Takže... Aha, dobře. <laughs> Takže uh, když přijdu k vám, tak to bude dávat smysl, jo? Když se domluvíme, co je cílem, tam je důležité to zadání, víš, jako aby přesně jsme si řekli, ale tak potřebuji razítko na vysokou školu a mm -hmm. jsem úplně v pohodě, tak asi uh, se nemusíme tady vymýšlet nějaké protokoly, aby jsme se podívali pořádně jako na, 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 na uh, nějaké jako aerobní a na aerobní Prahy a tak dále a... Uh, takže vždycky je to o tom zadání, vždycky je to o tom, co toho prostě sportovce, co toho sportovce jako trápí a co by chtěl, jestli potřebuje třeba jenom, když to jsou i to slovo bych neměla říkat, ale hobíci, mm -hmm. tak třeba potřebují se trošičku dostat jako k nějakým jiným, třeba tréninkovým levelům, chtějí se zlepšit v něčem, tak třeba i tak se v tom dá jakoby pracovat. Nebo tam to u nich vídáme nejvíc, že to chtějí třeba vědět nebo že se chystají na, na nějakou nevím... Wintermana, nějakou kůdle šílenost yes, yes, yes. A, a chtějí prostě jednak které jestli jsou kardiálně zdraví a, a jak by třeba mohli ještě na tom zapracovat, tak, tak to se všechno dá. Jako opravdu to spektrum tam se dá nastavit, to co, to, co je potřeba. Když to oba vědí a shodnou se na tom, co je potřeba vyšetřit, tak, tak se dá vymyslet spousta věcí. A teďka mě v hlavě vlastně díky tomu napadla taková jako otázka, čistě jako hmm. teoretická. Jo? A všichni pozorujeme teďka fenomén jako Ingebricena. ty, kteří jako by to hodně zajímalo, tak sledovali seriál vlastně o Ingebricen rodině na YouTube. a, a je tam vlastně trošku vidět uh, i to, jak třeba. Já nevím, jestli to je celkově v Norsku, ale minimálně u něj, hodně to lékařské zabezpečení tam jako tlačej. A někde jsem i četl o tom, že vlastně odmala byl uh, testován tady právě na těch běhátkách a hodně se mu přizpůsobovaly ty lactátové testy, a tohle. Je možný vlastně uh, čistě z lékařského hlízka za tebe teda je to správná cesta takhle mít takový jakoby subjekt, který uh, budeme takhle testovat a budeme mu teda všechno přizpůsobovat, možná třeba i právě pravidelné odběry krve a tím zjišťování, co vlastně mu chybí a furt jakoby z něj tady toho no, vlastně dokonalého člověka. Je to takový trošku projekt, že jo, mm -hmm. co si jako budeme, budeme jako říkat asi je otázka potom, jak moc je to etický ve mm -hmm. smyslu třeba opravdu nějaký jako experimentální medicíny, ale a jak moc on od dětství třeba s tím byl jako srozuměný, že uh, něco něco takovýhle. Tak v tom seriálu jako, to bylo minimálně podaný, že opravdu jako chce odmala, že to vidí u těch bráchů a tohle. Jasně. jasně. Ale teda, že by byl jako odmala takhle jako hlídaný více. A takový uvědomělej, že no. teda jako no. Um, No počkej, tak ale může to být teda jako ten, ten, právě ten stupínek nahoru. Samozřejmě potom jako, jako to, že to jedno, musí otrénovat jako jednoznačně, jedno protože ty přesně víš, s čím ten trenér pak přesně víš, s čím pracuje. Že jo? Jo. A to je to, co třeba já vždycky jako i atletům říkám, že málo kdy přijdou, jako, když, se jde, když jdou na odběr, tak málo kdy tam je jako nějaká extrémní patologie. Vždycky hledáme Vždycky hledáme jako odchylky, prostě nějaký drobný niance, protože jste víceméně jako zdraví a z toho hned na první pohled jako nepoznáš nějakou patologii. A to stejné je na tom běhátku. Mm -hmm. Tam se to velmi dobře dá poznat, třeba už jakoby podle metabolismu laktátu vstupní klidový laktát jak vůbec vlastně e, dochází protože to není jako my ten laktát třeba vnímáme jako od, nebo většina populace ho vnímá jako nějaký odpadní produkt něco špatného mm -hmm. ale to je vlastně zdroj energie že jo a takže ten vnímat ten metabolismus je taky jako důležitý a na základě toho vlastně potom i třeba e, reaguje tepová frekvence dechová frekvence vůbec potřeba kyslíku a to jsou potom drobní niance, že jo a Ono, když pak chceš běžet, patnáctku za kolik jí jako běží, tak ti není jedno, jestli máš potřebu o 10 ml kyslíku jako na kilo větší Jasně. nebo menší. To prostě je znát. Hmm. Předpokládám, ale že takovéhle jakoby rozsáhlé, jak testování, hlídání by bylo asi opravdu jako finančně náročné. Že jo? Přece jenom to není, není zadarmo, takže to asi není na to úplně si vzít tady deset mladých atletů, nabídnout jim to a říct, hele, tak a máte to k dispozici. já si myslím, že teď ještě ta doba tady u nás jako není, ale doufám, že se to podaří i, tím, že třeba s panem profesorem Kolářem začínáme pracovat na nějakým takovém jakoby spíš vědeckým institutu kde by tohle mělo začít vlastně by být a včetně i nějaké jako biomechaniky ale zatím je to teda hudba budoucnosti no, takže mm -hmm. uvidíme a, ale samozřejmě je to tak a, a to norsko to prostě pochopilo že Respektive oni začali bojovat s tím, s čím my máme možná třeba teď trošku problém, nějaký ten propad výkonnosti nebo chybějící nastupující generace, mm -hmm. um, tak to oni zjistili prostě před 20 lety. To stejný je Holandsko. A vlastně změnili úplně ten přístup k té pohybové aktivitě a... Vlastně změnila se hrozně i ta struktura toho tréninku, protože když bys si se určitě podíval na jeho tréninkový deník, tak on v těch maximálních intenzitách chodí minimum tréninku. Jo, hmm. všechno se to drží opravdu jakoby v té aerobní zóně, aby se prostě udržoval, aby si vlastně udržoval tu regenerační schopnost toho organismu hmm. svalových vláken. Tak uh, jsme tady trošku zanalizovali, možná, možná, možná pravdivě, možná jsme přišli na ten klub toho trošku, ale já si myslím, že to není asi nic jako novýho, že to se jako všeobecně docela asi Jo, asi ví. určitě, ale uh, divil by se, z kolik lidí třeba, když je dáme na to běhátko, tak zjistíme, že vlastně tu aerobní zónu třeba nemají. Mm -hmm. V podstatě, že jsou vlastně jakoby předřený. Jo? Jo. Ale to se bavíme o tom, že samozřejmě uh, ta generace se nám vyměnila, ty děti dneska nechodí do školy pěšky, takhle vypadnou z auta a jo. Uh, prostě je to, nemají vlastně naběhaný nebo nachozený ty základní jako objemy a to nikdy tím tréninkem nedoženeš. Že? Hm, hm. No, když ještě další takový fenomen vlastně poslední doby, tak uh, jsou to různé jako technologie v tom sportu, jako jsou třeba nový tretry, obuv a tady ty věci. A z lékařského hlediska setkala se s, uh, právě ten, dejme tomu, doba karbonová teďka. Samozřejmě, my už jsme to probírali, že karbon v tretrách byl i předtím, ale teďka je to to velký téma, že to Jasně. jsou ty nový tretry, tretry nový generace. Tak uh, setkala se i třeba sama, nebo zaznamenáváš to, že to je třeba i nějaký jako lékařský problém, že lidi víc chodí s nějakým problémem? S jednoznačně. Jo, jako uh, myslím si, a, a nejsou to jenom jako tretry, myslím si, že to jsou i jako boty. Uh -huh. Normální, naběhání. na běhání nebo na běžný trénink, který uh, prostě většina těch pát, když si vezmete, kolik v tom uděláte prostě odrazů a všeho možného, tak prostě ta noha potřebuje oporu. A tohle, to je vlastně, já bych řekla, že to je skoro až taková jako balanční bota, je to prostě extrémně měkký, samozřejmě to pruží, je to jako super, ale není to podle mě u většin, většina nohou na to dnešní době není vůbec nachystaná, aby v tom dělala to obrovské množství násobených odrazů a různých prostě ABC a tak. Takže um, pak záleží už na, ty, na typu nohy, jestli to potom se achilovka nebo plantární fascie. Mm. To teda zní jako dost uh, katastrofálně, mm. ale uh, jako není toho málo. No? A mm. samozřejmě i ta běžná populace to vidí, že tady v tom běželi maraton za tolik a tolik. A prostě si to pořizují tady i na nějaký jako běhání ze Psem po lese, jo, což jo, ještě no. mě teda přijde jako úplně šílený. Jo. Vždycky přijde vtipný, když běháme ve Stromovce a vidím tam. Uh, Mají lepší boty než ty. Uh, no, jako dá se říct, ale uh, dejme tomu. Teď se opět omlouvám za to slovo, mm. ale hobíky prostě lidi, mm. kteří to dělají pro radost. A vidím je v těch uh, alfa který které prostě jsou tak specifická bota, která by má svůj zvuk, mm -hmm. že tak jako pruží a tak. A vidím v tom někoho, kdo běží kolem pěti minut třeba. A ono prostě ho to pruží spíš zpátky. No, jasně. Jo, a je to prostě. Mě úplně, já si vždycky říkám, že bych jim hrozně rád poradil, že ano, ty boty si poříte ale prostě na ten závod. Ano, ano. Jo, takže třeba já se můžu potvrdit, samozřejmě, že se mi v těch lepších botech tady z těch běhá líp, ty rychlejší tempa, ale třeba právě různý klusy a BC takovéhle takovýhle věci, v těch prostě tak, základních. Tak, nějakých... jo, a nebo to i střídat, jo, jo. mít dvoje, troje boty. A vím, že samozřejmě, když ten člověk má nějaký jako sponzorek spolupráce, tak to není úplně jednoduchý, ale klidně i prostě různé jako značky, jo, mm -hmm. protože každá ta bota je trošku jiná. A my jsme o tomhle měli vášnivé debaty doma v rámci Achilovek. Jako. Yes, yeah. <laughs> a prostě jako je to tak. A, a, samozřejmě přesně tyhle ty boty, tak jak to řekl, to si myslím, že je asi takový jako alfa a omega, nebo taký sdělení toho, že tohle je bota prostě na rychlejší jako úsek. Jo, mm -hmm. Na ty prostě pomalejší věci, na, na ty odrazové cvičení, na, na tohle to prostě není. Yeah. No, tak uh, doufám, že si z toho někteří lidi vzali trošku třeba po naučení a, a ty boty. Ale jasně, je to trošku specifika dnešní doby a je třeba se tomu přizpůsobit. Jo, určitě, určitě, a, um, ale myslím si, že jako, nebo obecně ta lidská noha je jako tvárná a potřebuje pořád nějaký jako věmy, takže mm. myslím si, že fakt jako nejdůležitější je prostě mít různý boty a prostě střídat to a mm. jo. Je, to je asi nejdůležitější, no. V rámci uh, Body Solution Clinic uh, vznikl vlastně v poslední, v minulém roce uh, manažerská skupina mm -hmm. Body Solution Team. Uh, a Čímž já jsem teda součástí <laughs> uh, od letoška. Uh, jak vznikla tato myšlenka vlastně udělat v rámci lékařské kliniky i manažerský tým? Uh, no, ta vznikla úplně jednoduše a vlastně vznikla od atletů. Mm -hmm. jo, protože uh, když se tak jako bavíme, nebo i na těch akcích samozřejmě je prostor na různý jako témata a tak prostě posloucháte ty neustálí stezky o, o tom, že to z nějaký strany není úplně optimální a samozřejmě je na světě ranking, takže to není už jenom o, o závodech, ale o plánování závodů, aby se to hodilo termínově, ale musí se to hodit i bodově, že jo. Mm -hmm. Do toho rankingu, tak, takže vlastně uh, myslím si, že spousta atletů začalo cítit tu potřebu, že potřebují nějaký jako kvalitní manažerský zázemí mm -hmm. z tohohle důvodu. A, a zároveň vlastně asi třeba nechtějí od toho manažera jenom ty závody, ale chtějí i nějaký celkový takový support, když třeba přesně něco potřebují. Myslím si, že číslo jedna je jednoznačně to zdravotnictví. Jo? Jo. Jakože třeba spousta atletů si pak schání, nebo i sportovců obecně si to pak schání samo, protože hmm. prostě ten manažer se v tomhle o ně jako by úplně nepostará. Takže takovou vizí je dodat to komplexnější jako zabezpečení i v rámci té asi lékařské tak, tak. stránky. V kombinaci se sehnáním závodu a třeba konzultací právě. Tak přesně tak, jo. Jako my bychom vlastně chtěli, aby každý ten sportovec, když bude cokoliv potřebovat, tak aby se nebál, jako zvednout telefon a je jedno, jestli to je zdravotní nebo prostě výživa nebo prostě, že potřebuje třeba ty závody jsou jasný, ale prostě cokoliv. Jo. Mm -hmm. Takže by to mělo být takovýto zabezpečení, přesně když ti začne bolet koleno, je tak zvedneš je. telefon a ten den si na tebe někdo udělá čas. Teda ne, že bych se takhle nesnažila víc říct i ostatním, <laughs> ale samozřejmě jako ty naše ovečky by měly mít jako přednost a, a měly by mít nějaký takový jako komplexnější support právě třeba, když potřebujou něco udělat v rámci té zátěže nebo nějaký prostě preventivní péče. Mm -hmm. tak, uh, tak jo, tak já doufám, že se to bude dařit a já že tady po, uh, pozneseme <laughs> společně uh, trošku uh, tohle v tom českém prostředí. Na závěr, uh, asi to jakoby, samozřejmě lidem došlo, ale uh, tvůj manžel uh, je Honza Veleba, český sprinter, který byl hostem dokonce úplně prvního našeho podcastu. Jak je časté téma doma atletiky? Je to úplně jako na denní bázi, předpokládám, ale... Uh, no, bude se divit, ale my se snažíme jako moc ne... Minimalizovat, pro, to. minimalizovat to. To. Takže není to, že Veleby přišla tak na tréninku mě to něco píšop. Prostě no, tak to, to samozřejmě <laughs> tak je, že jo, ale čím je starší, tak je to horší. Ale uh, jinak to osta to osta tu ostatní atletiku se vlastně jako mm -hmm. nesnažíme si moc jako tahat domů, protože to by bylo příliš velké sousto na večery. Je, je. Tak, uh, tak zeptám se takhle, jak moc velký podíl máš ty na uh, Honzově sprinterské dlouhověkosti? Tím, no, obrovský. Že, no obrovský že jo, samozřejmě, protože jako ne, co, si, co si budem, asi není úplně jako zvykem, uh, On tam není starý, ale jako by na sprintera už jako... Ale je, včera tak, měl narozeniny. včera, včera měl narozeniny, A kolik mu bylo včera? 30. Bylo mu 36. 36, to je na sprintera hmm. už dost, staré, jako, yeah, no. na, ještě na stovku. Hmm. Takže máš, takže je to jakoby, je to i tvůj podíl. A myslím si, že asi trošku, jo, protože změnil samozřejmě, jako nějaký... jedna, která změnil dost věcí v tréninku, to si myslím, že mu jako vlastně prospělo, ta úprava třeba podle, nebo tak, jak to chtěl říct Dominikovi, tak vlastně to prospělo i jemu, ta změna toho tréninku. A pak samozřejmě zároveň, když ho někde něco tahá, něco se mu děje, tak. Tak posláš. to má jednodušší trošku, Jasný. no. A, a asi jídlo si myslím, že taky jako hodně, hodně v tom dělá roli, no. Takže... Yeah. Ale on furt jako chce to mentálně jako... <laughs> to si myslím, že na tom zásluhu poje nemám. Už tak prostě mám. Takže uh, sprinteři, a nejen samozřejmě sprinteři, pokud chcete dosáhnout sportovní dlouhověkosti, najděte si uh, za partnerku, za partnera <laughs> lékaře a budete to mít trošku jednodušší. No určitě, jo. Ale musíte... Uh, Musí to být ta správná odbornost. Dobře. Myslím, že kožař by asi <laughs> <laughs> To je pravda. A tak zase jako nebudu se pak bát opalovat na sluníčku. Přesně. Že? Kájo, já ti moc děkuji, že jsi našla čas na podcast. Já taky děkuji za pozvání. Díky moc a děkujeme vám, že jste to sem doposlouchali. Měj se hezky. Ahoj. Taky ahoj.